Vítejte na plechu. Podle posledních průzkumů tento pořad sledují pouze chytří lidé, takže pokud se díváte, prosím, odejděte. Tedy někteří. Já! Tak to jsi Čorka. Já nejsem Čorka, já jsem Nejfake, ptejte se. No, tak Marku, ptáš se. Čau Nejfejku. Ano, ptejte se. Nejfejku, jaký je tvůj nejoblíbenější herec? Tyjo, já mám strašně moc oblíbených herců, ale poslední dobou mám rád Toma Hardyho, co vy? No tak určitě, že jo. Já snad toho, Daniela Craiga. Daniela Craiga, to jsou takový podobný typy, že jo, hrajou v akčních, možná nehráli spolu v nějakým filmu? Myslím, že ne. Zatím ne, no, uvidíme, no, a kdyby se setkali ve filmu Tom Hardy a Daniel Craig a byl by jako proti sobě, kdo myslí, že by vyhrál? Nezaujatě? Netuším. Tak já si nezaujatě. Myslím, já nezaujatě řeknu, že Tom Hardy. Vždycky, když se řekne Tom Hardy, tak se začnu potit. Čím to asi bude? Víte na plechu, dej se. Nejfake, nosí tvoje Pikachu podprsenku. Ten nenosí podprsenku, protože by tam neměl co dát. Dobře. A ještě druhá otázka. Nejfake, ukážeš se někdy na kom videu? Já už jsem se ukázal, viděl jsi 4 roky pod maskou? Ano. Viděl jsi mozaiku lží? Ano. Tak už dávno víš, kdo jsem? Není možné. Ale je to možné, mrkni na to, tam to všechno je a když tomu neuvěříš, tak se neodhalím nikdy, no. Jasné, počkej, je tady někdo ze Slovenska z vás? Ano, my. Dobře, tak máme tady takovou soutěž pro všechny Slováky. A ta soutěž spočívá v tom, že zopakujete jedno slovo. Když to dokážete, vyhrajete a získáte věcnou cenu nafukovacího lachtana. Takže jdeme na to. Chcete se zúčastnit? Ano. Ano, dobře. Takže to slovo je Řehošková. Tak to zopakujte. Počkaj, hrám CS-ko, dohrám kolo a zopakujem ho. Žehošková. Bo já jsem dobré. Abo serem na to, ako to je? Řehošková. Řehošková. A ještě ten kolega, ještě jednou to řekni. Řehošková. No, bohužel, ale pořád tam slyším to Řehošková. Je to Řehošková, díky moc, že jste zavolali a ať se vám daří. Raději nebudu říkat žádný ironický komentář k tomuto hovoru. Stejně mi za to budou někteří z vás nadávat. Vítejte na plechu, ptejte se. A zná Nejfejku, to jsi ty? No to jsem já. Ty jsi největší pán na celém světě, jaké to je být takým pánom, jaký jsi? No já jsem takovým pánem, borci, že když jdu do obchodu... No. Tak se, když jdu do obchodu, do supermarketu, tak sem přede mnou otevírají dveře. Takovej velký pán jsem. Predo mňou aj tieto auta sa odo mne kajú, kámo, to si bolo. Hej, ale ty si ze Slovenska, ty nejsi z Chánova, ne? Ja som zo Slovenska, no. Hej, hele, takže máme tady takovou soutěž pro lidi, co mají ze Slovenska. Je to velice složitá, těžká soutěž, ale no, když... Tak. Ale já myslím, že byste to mohli zvládnout. Jde o to, abyste řekli jedno slovo. Jste pro? Jo, Řežicha, že jo, vole. Ne, to slovo je Řehošková. Tak ho zkuste říct. Čo? Řehošková. Napiš mi to, prosím tě, ale co, nevím ani, co myslíš. Řehošková. Řehošková. On je Čech, ticho tam, cigány. Spolky. Cigán. Máte to teda v chatu napsaný? Okej, okay, já to zkusím, hej, já to zkusím. To tak je premiéra. Řehošková. A teď kolega? Řehošková. No jako bylo to blízko, no, ale pořád je trošku cítit to v tom, že seš trošku mutant ještě, no. Ale... A můžu ti dát aj já? No, můžeš, no. Čučorietka. Dobré. No já vím, no. Tak jo, tak díky za otázky a mějte se, pánové. Dobré, maj sa, čau. Pokud se vám dnešní díl páčil, dejte palec nahoru, lebo vám prohodím halušky oknom. Víte na plechu, ptej se. Ahoj, chtěl bych se zeptat, co tě vlastně dovedlo k natáčení těch videí? Tak dovedli mě k tomu oči.
Já jsem se díval jakoby před sebe, co mám dělat a jak jsem prostě těma očima viděl, že bych mohl točit videa, tak mě to prostě k tomu až dovedlo. Ale jakoby, jak tě to napadlo, že jsi prostě založíš si kanál na YouTube a začneš takhle točit videa? No, já jsem nezačínal na YouTube, já jsem začínal na streamu, takže to přišlo až takovým jako časem, když se tady v Česku YouTube trošku více prosadilo, pak dokonce bylo v češtině, takže to šlo jedna, dva, no. Ale na začátku byly ty oči, které mě prostě vedly jakoby dopředu. Jo. Tak jo, díky moc za otázku, měj se.